Mohlo to tak být. O čem to mluvíte? O zlodějce. No, tak to bacha, pánové, nebylo to, doufám, o mě. No, klidně se, my přece víme, že si to nebylo. Představujeme, kdo to asi mohl udělat, jaký měl k tomu důvod a tak podobně. A myslíte, že jsem to byla já, že? Ne, já vím, že ne, zrovna jsem to chtěl říct. Ne, podívej, co máš ty růže, kde jsi je vzala? To jsou ty růže, které koupil ten idiot. Co? Ramone, ty jsi koupil růže? Byly na tvé posteli. Mé posteli, nerozumím. Podívej. Přečti si včas. Promiň. Nerozumím, komu to je? No pro koho asi, nechápeš ty hloupá, ty růže jsou pro tebe, koupil je pro tebe, koupil je jenom pro mě? Podívejte se, jsou moje. Dost, jsou moje. Jsou to mé růže, výstavní růže. Vy jste uřízli mé růže. Ne, dal mi je můj, dal mi je můj kluk. Ano, je její kluk, paní. Tvůj kluk je zloděj. Dobrý den. Co se děje? Ano. Prosím tě, Ivo, zjisti, s kým chodí tahle ta hrozná holka. A předej ho policii, protože je zloděj. Ty máš kluka? Kdo je to? Ty. Tak vyřiď to konečně s tou cuchtou. Neurážejte mě, paní, já se k vám taky chovám slušně. Tak moment, prosím, všechno se vysvětlí, Milagros. Já přece nejsem tvůj kluk, nechodíme spolu. A kdo mi dal ty kytky? No já, ano, ale to... Nelži, bylo tam věnování a je to tvůj rukopis. A pozor, to není důkaz. V televizním seriálu právníci vždycky říkají, že to není důkaz. Ukažte nám ten rukopis a... Ty jsi jí dal mé nejlepší růže. Ne, mami, já... Ano, dal jsem jí, ale nechodím s ní vůbec. Nevím, proč ji napadlo tohle říká. Ale tak to já vám něco řeknu, pane. Já můžu přijmout kytky jenom od mýho kluka, protože jinej by za to mohl něco chtít. Mm-hmm. Co to ta holka říká? Počkej, milý, prosím tě, za to. Milý, tady máte ty svoje růže zpátky. No. Co, ty jsi mami, poslouchej, já jsem ty růže, já jsem je přece koupil, která z vás ty růže natrhala? Já, jak bych mohla, my o těch květinách nic nevíme. Nova uvádí Divoký anděl. Představit, jaký kvůli tomu bylo pozdvižení. Paní křičela, kdo mi otrhal růže? Chudák málem se zhroutila. Už dlouho jsem se takhle nezasmál. Jo. Já se teď taky směju, ale v tu chvíli bych se nejradši propadla. Paní Luisa vyváděla. A ten Trouba ještě všechno víc zamotal. Jaký Trouba? Ten odbarvený. Ty, řekni mi ty to. Dává ti Bernardo vždycky jídlo? Ano, dává mi ho tajně. Mm-hmm. Hrozně jsem se lekla, když jsem tě tenkrát viděla ve vile. To si dovedu představit, vypadal jsem jako zloděj. To jo. A jak vypadá s tím klukem na vozíku? Je to lhář, víš. Lhář, co ti řekl? Nelže jenom měl, že všem není ochrnutý. Je to největší lhář, jakého jsem kdy viděla. Ivo, řekni, půjdeš na tu modní přehlídku? Dneska? No ano, bude tam nová kolekce.
Pokud vím, tak to nebude jen tak obyčejná přehlídka. Dostuž, já jsem tak nervózní, nemluv o tom. Proč, neboj se, Viktorie, budeš skvělá, dopadne to skvěle, uvidíš. Tak jdeš nebo ne? Nevím. Neříkej, že ne. Nevím. Ale jak to, že nevíš? Nevím, už jsem si něco domluvil a nemůžu to odvolat. Ale to mi přece nemůžeš udělat, jsi můj brácha a musíš tam být. Určitě se najde nějaká jiná příležitost, abych ti dokázal, že jsem tvůj otec. Nedělej si ze mě legraci. Jak se máte? Máte zde návštěvu, slečno. Ahoj. Konečně, jsem strašně nervózní. Jen se, budeme tam přece s tebou. Vy také předvádíte. Ano, přijďte se podívat. No. Ne, můj bratr řekl, že... Ano, já velmi rád přijdu, protože mě Viktorie pozvala. To jsem ráda, že tam přijdete. Bratr už má přítelkyni, Andreu. Vidíte? Mám smůlu. To nevadí, přijít můžete, velice ráda vás tam uvidím. Přijdu velmi rád. Nech toho, Barbaro, řekla jsem ti, že je zadaný. Nejste nervózní? Ne. Tak to je dobře. Ne. Abych měl strach. Jistě. Bobby, pojď sem. Bobby, prosím tě, počkej, jak promiň. Jak se máte, krásky? Bobby, ahoj. Nechtěl bys jít se mnou dnes večer na modní přehlídku? Na vás? Ano, určitě. Bohužel, už je asi vyprodáno, že jo? Takže nemůžu jít? Můžeš. Jak to víš, že ten kluk není ochrnutý? Jednou nebyl v pokoji. No, třeba byl v koupelně, nebo mohl... Nebyl, ale měl tam vozík, je to lhář. Řekla jsi mu o tom? Ne, už ho nechci ani vidět. Ne, milý, to neříkej. Proč ne? Má tě moc rád, proto. Nechci ho vidět, je to lhář. Lže a vymýšlí si. Přemýšlej o tom, pokud tedy není ochrnutý, jak říkáš, tak proč tráví život na vozíku? Určitě přitom hodně trpí. Trpí, když si dělá z lidí legraci, ha? To ostatní tím trpí. Určitě musí mít nějaký vážný důvod. Já bych mu pomohl. Ne? Nikdy ti to nezapomenu, nikdy. O krásně. Nechápu, jak si tohle mohla udělat. Okrást svou matku. Kdyby si mě požádala, tak bych ti je samozřejmě ráda dala. Ale krást, to ti nezapomenu. Ahoj. Nádherně to voní. Úžasně. Pravě, těším se. Prosím tě, jdeš právě včas. Potřebuju trochu rozmarínu. No máme nějaký na zahradě, ne? Ano, na mojí zahrádce. Běž si vzít. Ano. Co uneseš? Počkej. No co je? Něco ti řeknu. Poslouchej ty, zpratku. Krást je ta nejubožejší věc, nejhorší. Ten, kdo si dovolí něco ukrást, je ta nejubožejší kreatura. Ale okrást vlastní matku, to dělají snad jen... Tak moment. Buď ticha a poslouchej mě. Co si myslíš? Že můžeš všechno? Že můžeš s každým zatočit, ale to se velice mýlíš? Tak to není. Nechápeš, že tě využívá. Něco ti poradím. Muži milují ženy, které nejsou snadno... Kašlu na vás, jo? Já se totiž mužům líbím. Ano. Ale jen na noc. Na chvíli. Znáš ty podniky? Pošlou holku do auta, muž zaplatí. Taková já ale nejsem. Samozřejmě, že ne. Oni si vydělávají na živobytí, holčičko. Ty to rozdáváš komukoliv. Co já si dělám se svým životem, je jen a jen moje věc. Ne, to se pleteš. Není to jen tvá věc. Týká se to taky tvý mámy, tak jí neubližuj. Já tě varuju. Přestaň jí ubližovat, nebo toho budeš litovat. Sundáte mi kalhotky, ohnete mě přes koleno a naplácáte mi snad na holou? Ne, nenaplácám. Ale kalhotky ti sundám a... Zadek ti označkuju jako krávě. Počkej, stůj! Pozor na ruce, moc s nima nešermuj, ano? Uvědomuješ si vůbec, jaké problémy si mi způsobila? Nic jsem nezavinila, jestli máš teď nějaké problémy, tak je to zcela jistě tvoje vina. No, moje chyba. No jistě, neznám žádného kluka, který má snoubenku a dá kytky jiný holce. Pojď. Co je? Co to děláš? Pust mě. Tak. Pust mě, nech to. Počkat. A je to hotovo. Otevři ty dveře. Ne. Otevři ty dveře. Ne.
Budu křičet. Tak jo, budu křičet. Já budu křičet hlasitěji. Milagros mi vlezla do pokoje, aby mě svedla. Byl jsem ve spršáku, když jsem přišel, už tu na mě čekala. Ležela v posteli, přichystala i láhev vína, pustila video a tak vůbec celkově se mě snažila svést. Ale vždyť tohle vám přece nikdo neuvěří, protože jste oblečený. Co pak se koupete v šatech? No to máš pravdu. No to bych teda řekla. Co je? Ne to bude. Co? Nemůžete se tady slíkat. Nechte toho. Nechte toho. Tak co? Jsem nahý nebo ne? Já nevím, protože se nedívám. A, tak to je škoda, protože dej já tu mám klíč. Nedám. Nedám. No tak dej mi ho. Nebudu se na vás koukat. Jenom se koukni. Já vás nevidím, ani neslyším, ani neposlouchám. Když je to tak, musím si svléknout i ten poslední kousek, co máš ještě na sobě. Ne, no to nemůžete. Takže co? Teď si něco rychle oblečte, nebo tady... Jo. Ale já se ženám líbím jen tak bez oblečení, vždycky. Ne, mně ne. Ty nejsi žena? Ne, tedy ano, ale nelíbíte se mi, nedívám se, mám zakryté oči, nic nevidím, nic chceš, nevidím. Když se nedíváš, tak se svléknu úplně. Co to děláš? Počkej na mě! Co blázníš? Co je to? Je blázen, absolutní mental cvoklej. Honil mě po chodbě. Počkej, Pablo, vysvětlím ti to. Ne, šla jsem po chodbě do tvého pokoje. On najednou vyběhl v prádle a říkal mi, že jsem nesmí. Tak co jsem řekl? No pověz mu, co jsem řekl. No tak kotě, pojď sem, radši. Doufám, že jí nevěříš. No samozřejmě, že mi věří. Jsi ve spodním prádle. Hele. No, dobře. Díky. Není zač. Takhle jsem ho ještě nikdy neviděl. Děkuju. Jsem rád, že jsi tady. Myslel jsem na tebe. Jestli tě ještě uvidím plakat, Socorro, tak se snad ze mě stane blázen. Je to jako když kapka rosy stéká ráno po poupěti. Ramone, ty mě vždycky umíš potěšit. A mě taky, protože on mluví tak nádherně. Procítěně. Poslechni, nechci se najíst někde jinde, Roky, prosím tě. Ale neho, Ramone, nevšímej si ho a raději mi ještě říkej něco moc hezkého. Ano, dobře, ty můj bělostný tulipánku. Ty máš styl. Jsi krásná jako květinka. Za 5 minut musí být připraven vůz. Jedu na módní přehlídku. Slečno, promiň tě. Omlouvám se, slečno, měl jsem plná ústa. Tak dojezte, prosím. Promiňte, slečno, nemohl bych být tentokrát váš řidič. Já Roky se chce jít podívat na tu přehlídku. Zbláznil se? To ne, to není možné. Za prvé to není Roky, ale Morgan. A za druhé řidič má sedět v autě a ne okounět v hledišti. Čekám vás. To nevadí, alespoň budeš sedět. Už musím jít. A buďte tady hodní. Ne, neměl bys na mě myslet. Proč ne? Mám tě rád. Ty na mě nikdy nemyslíš? Stále na tebe myslím, to víš. Bernardo říkal, abych si dal pozor. Pozor? Na tebe. Na mě? Ano, říkal, že chceš využít příležitosti. Jaký příležitosti? No, říkal to, že bys využila příležitost. Jo, že jsi bohatý. A já jenom služka, ať se ten vypoulenec příště kousne do jazyka, je úplně natvrdlý. Počkej, řekl jsem mu, že s tím nesouhlasím. A co si myslíš? Viděla jsi Titanic. Co je s Titanicem? Ne, ale chtěla jsem... Ten blondiák je fakt hezký. Toho, kdybych viděla v trenkách, tak bych si to rozmýšlela. Ale tvůj bratranec, promiň, ani nápad. Ne, dělám si legraci, jasný, pořád mluvím jenom já. Tak co jsi mi to chtěl říct? Jsi pana? Ale no tak, Vicky, prosím tě, neříkej, že ti nepřipadá vzrušující mi tajného cíta. Mně by se to tady, Vicky, moc líbilo, protože je to romantické. No tak dámy, přestanete už konečně? Víš, ráda bych věděla, kdo to je Viktorie. Musí tě asi dobře znát. Myslíš? Ty jsi dneska neslyšela jeho další vzkaz? On mi poslal další vzkaz. Nebože, vážně to nevíš? Ne, co říkal? Co říkal? Přál ti hodně štěstí při dnešní přehlídce. A? Zaspíval ti píseň. Ty se máš. Další píseň pro mě. No, byla moc krásná. Další píseň. Hrál ti píseň, která byla jen o tobě. Ano. Aha. A jak to víš? Já poslouchám tu stanici dost často. Líbí se mi, jak hrajou. Slečno Viktorie, vaše auto a váš personal driver, tedy šofér, jsou připraveni vyrazit. Šofér, Morgane. Šlofén. No tak dobře, tak jdeme, dámy. Jdeme. Hodně štěstí, Vicky. Díky. Ať vám to jde. Čau, Ivo.
Čau. Čau. Díky, Morgane. Čau. Čau, čau. Pohni ty blázne, nebo nestihneme to nejlepší. No tak dělej. Pojď už, pojď. Už tě pozvala? Ne, ale já bych stejně šel. Nemůžu si tvou sestru. Tady, tu přehlídku si přece nemůžu nechat ujít. Ty nepůjdeš? Nemám náladu. No, počkej, počkej. Ta přehlídka bude úžasná. Dej mi to. Dej mi to, slyšíš? Dej proč mi to. Tak dej mi to. Milagros? Prostě proto. Jakým právem se mě ptáš? Zeptala jsem se tě snad já někdy, jestli si no. Klidně se mě ptej. Já se tě neptám a ty mi neodpovídej. Mhm. Jsi pana. Proč tě to sakra tak strašně zajímá, co? Ha? A kromě toho to nevíš. Vidíš, jsi rozrušená, nechceš o tom mluvit. Takže to je jasný, jsi pana. Tak jsem pana, klidně to i zakřičím, jsem pana, nestydím se za to, tohle není hřích. Není, říkám to snad. Já se o tom nerada bavím. Změňme radši téma, půjdeš se podívat na fotbal? To víš, že půjdu. Jo. Ty se na mě zlobíš. Nech toho. Ty jsi tedy neviděla Titanic? Řekla jsem ti, že ne. Víš, že v tom filmu Leonardo DiCaprio miluje hlavní hrdinku? Ta pro něho pozuje. A já bych rád namaloval tebe. Ve stejné poze, jako je ta hrdinka. Co? Ne, prosím tě. Vážně? Tak? Můj portrét? Mluvím vážně. Umím si představit, jak bude Gloria koukat. A Marta ze Zelená závisí. A opravdu? Opravdu. Úplně, ale úplně stejně jako v Titaniku? Naprosto stejně. A co takhle dát si na to ruku, co? Slibuji to. Já taky, Pablo. Tak, moc ti to sluší, moc ti to sluší. Děkuju ti, není zač, dám to sem. Tak co, jak se cítíš? Ukaž se. Sluší ti to. A teď se v tom projdi a vem si sponu. Teď mi ukážeš kusy a budeš se přijít. Doufám, že to zvládnu, chápu. Dobrý? Jo. Dobrý? Koukneme se do sálu, jo? Je tam to, jo, lidi. Vůbec tomu nemůžu uvěřit, Vicky. Sál je naprosto přeplněný, je úplně k prasknutí. Jsou tam úplně všichni. Nechte toho, znervozňuje mě, klid, to mám trému. Buď báječně, úplně úžasně, jsi nádherná. Jako bys byla nějaká ano, princezna opravdu? Nebo královna. Tak už se neboj, máš strach, že spadneš z mola? No to by bylo něco. Ne. To bylo vtipné. Řekla si to a já fakt ne. Spadnu. To je jasný, to je jasný, že zblázni, Vicky. Je to jenom sranda, bojí se. Pojď, už se musíme jít připravit, za chvíli půjdeme na řadu. Ale no tak, přede mnou nemusíš nic skrývat. Vždyť já vím, jak to je. Mně je to všechno dávno jasný. Jsi do něho úplně zblázněná, věď, mili. Že jo? Ale nechci na něho myslet. Milagros, proč ne? Protože mi moc ubližuje. Hrozně moc. Slíbila jsem mamince, že se nikdy do nikoho nezamiluju. Ale tvoje maminka už přece nežije. To já vím. Slíbila jsem to u jejího hrobu. Mili, jednou potkáš někoho, kdo tě bude mít rád, kdo tě bude hýčkat, říkat ti pěkné věci, bude tě mít rád a vezme si tě za ženu a budete spolu neskutečně šťastní. Na co umřela moje maminka? Víš to? Ne. Maminka umřela na lásku. Byla strašně zamilovaná a ten chlap ne. Zabili. Tohle mi po ní zůstalo. Bude mi to navždycky připomínat. Ale bohužel i toho chlapa. Tohle mi po ní zůstalo. Bude mi to navždycky připomínat. Ale bohužel i toho chlapa.
Ale toho jsi nikdy neviděla. Ne. Jednou ho ale určitě najdu. A pak bude platit za to, co má mě udělal. Jo. Jo. A jak pak bys ho chtěla najít, Mili? Říkáš, že jsi ho nikdy v životě neviděla. Moje srdce. Moje srdíčko ho pozná a potom mi řekne. Tak tohle je tvůj otec. Našla jsi ho. Pomsti se. Barbara, už začínám být taky nervózní. Mám úplně stůl. Já jsem taky strašlivě nervózní. Boha, klid, nebude to tak hrozný. Je tam moc hrozný. Nervózní, protože jsem ještě nikdy nevystupovala na veřejnosti. Premiér. Ne, nemluvme o tom pořád, nebo to bude ještě horší. No, to se no tak, už se nebojte, holky. Je to docela jednoduché, podívejte. Hm? Snadný. A no. Co to má jako být? To je otečka. Prý mě namaluje. Já bude mě malovat. Teda nebude malovat na mě, ale na papír, chápete? Proč se na mě tak koukáš? Proč by mě nemohl namalovat? Řekni mi proč. Chceš říct, že si ten malíř přeje, abys mu stála model? Jo, přesně, budu jako top modelka. Fantastický! To je nádhera, vážně. Ale mami, prosím tě, umíš si představit tuhletu jako model? Nemluv tak závistivě. Tahle ta se nějak jmenuje. A jmenuje se Mili, mám ti to říkat tisíckrát, Mili, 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 Mili. Marta ti jenom závidí, raději by vykrvácela, než aby ti to přála, Milagros. Podívej se, už krvácím. Jsi mi ukradená, za mě se třeba zabijí. Pro mě si míň vzduch, Marto. O, a řekneš nám, kdo je ten malíř? Ne, protože je to tajné. Ach, mami, takže lže. Myslela jsem si počkej, to. Počkej, až uvidíš obraz, pak se uvidí, kdo lže. Namaluje mě totiž úplně stejně jako tu holku v Titaniku, drahá paní závistivá. Ah, tenhle film jsem viděla. Já jsem ten film taky viděla, Sokor, ale víš přece, jak je to v tom filmu, Mili. On ji v tom filmu maloval jen tak? Byla celá na. On mě podvedl. Bernardo? Bernardo! Jste hluchý, Bernardo? Nejsem hluchý, jsem pan Bernardo, slečno. No dobře, tak pane Bernardo, chci vám něco říct. Práce mi vůbec nevadí, jasný? Slyšel jste? Slyšel? Ano, ale vůbec tomu nerozumím. Vysvětlím vám to později, tak mi dejte ten podnos. To je moje práce. Dejte mi ten podnos, dejte mi ho, ano? Ne. Teď klíč, otevřít, rychle, tak šup. Mili. Žádný Mili. Odemkněte a klíč na podnos. A je to, s Bohem. Víš, co seš? Co? Seš horší než ten Ivo, protože ten je aspoň upřímný. Aspoň se snaží být upřímný. Co jsem ti udělal, Mili, já to nechám... Podraz! Neřekl jsi mi, že ta holka ve filmu pózovala nahá. Kde? V Titaniku? Myslel jsem, že jsi ho viděla. Už ti to došlo? Řekla jsem ti, že jsem ho neviděla. A nemysli si, ty ze mě neuvidíš ani kousek. Prosím tě, uklidni se. Podvodníku. Mili, to se neříká. Ne, to se neříká? Tak co jsi? Nejsi podvodník, tak si teda lhář. Nelhal jsem ti, věř mi, Mili, uklidni se už. Mi? Určitě jsi mi nelhal? Ne, nelhala. Podej mi ruce. Tak podej mi ruce. Co to děláš? Staň. No tak staň. No tak zvedni se, umíš to. Proč se nepostavíš? Na co čekáš, no? Tak už se zvedni do toho. Vstávej. No fajn. A, umí, fajn. Umí. Tak jo, umím. Necháš je to pro sebe. To víš, že jo. Já nejsem práskač. Ale ty už mě neuvidíš. Ale proč, Mili? Protože lhaní. Nenávidím, víš? Lhal jsi mi a já už s tebou nechci mluvit. Takže s Bohem. Dále. Dobré ráno, paní. Přinesl jsem vám snídaní. A ten časopis, který jste chtěl. Děkuji vám. Ještě něco, madam? Ne, madam už nic nepotřebuje. Odejděte a to rychle. No, už tak jdu, jděte. Pane, jistě. Co se děje? Co se děje? Včera se tvá dcera předváděla v kalhotkách. V
kalhotkách ne, na spodním prádlo. Ano, spodní prádlo. Řekl jsem, aby to nedělala, ale neposlechla. No tak Federico. Co? Vicky už je dospělá, ví, co dělá. Nic neví, vůbec nic neví o tom, jaký dokáže být život. Dokud žije v tomto domě, tak musí respektovat mě. Od tebe se respektu naučit nemohla. Mimochodem, nevolal ti z Říma tvůj přítel? Víš, něco ti řeknu a dobře si to zapamatuj. Nesmíš mě už nikdy opustit. Nesnaž se mě znovu podvést, nebo bys jednou mohla náhodou spadnout pod auto. Víš, kolik bych za to musel zaplatit? Ty mě chceš zabít. Nezahrávej si se mnou. Tati? Co je? Promluvme si. Teď nemám čas. Ale ano, odpověz mi, prosím tě. Použil jsi na tu stavbu nekvalitní materiál. Neplácej hlouposti, ano. To nejsou hlouposti, zdi tam doslova praskají. To ty máš naprasklou hlavu a dej mi pokoj. Co pak si neuvědomuješ, že to může být vážné? Dej mi pokoj! Odpověz mi! Ano, použili jsme podřadný materiál! Odvezeš mi do vězení! Teď si vážně zašel dost daleko. Co tím myslíš? Nosíš drahé obleky, máš nové skvělé auto a žij si téměř jako král. Uklidni se a užívej si to, jo? Hochu. Je konec smutku. No tak, oblečte se, ha? Vemte si něco pěkného. Prosím tě, nemám chuť se oblékat. Smutek je jako studna, můžete se v něm utopit, jasné? No tak, převlíkněte se, madam. Někdo mě zachránil. Podíváme se, kdo to je, a pak se převlečete. Potřebuju s tebou mluvit. Máte ale štěstí. No, aspoň, že jste přišel v kalhotách. Cože? To jste nevěděla, že váš vnuk rád loví ve spodním prádle bezbrané ženy? Nech toho, Carlito. Tu, Carlito, si můžeš strčit. Tak dost, Milagros. Za klobouk, co jste myslela, že řeknu? Do zadku. Vyřídil jsem, slečně, Milagros, to, co jste chtěl. A co ona na to? Její odpověď by se vám nelíbila. To nech na mě, tak co říkala? No, že když ji chcete vidět, pardon, promiňte, pane, tak ať za ní přijdete po svých. No, páni, madam! Vidíš? Poslechla jsem tě. Vypadáte tak mladě, že kdybyste byla o trochu víc blonďatá, tak bych se vás spletla s Marilyn Monroe. Větší hloupost si říct nemohla. A co takhle jít někam na procházku? Já jdu přece ven. Boží, promiňte, vynikající, skvělé. Existuje nějaké slovo, které se používá místo boží? Převleču se a počkám dole. Řekla jsem, že jdu ven. Ne, jdeme ven. Tak to ať vás ani nenapadne, platí mi za to, abych byla s vámi. Milagros. Promiňte, umyju si obličej a počkám dole. Neuvěřitelné, jak umí být hrubá. Tak, snad bychom už mohli začít. No, ještě to není možné, mami. Proč ne? Nemůžeme začít jednání správní rady, protože tu není Luisa. A co tohleto divadýlko má vůbec znamenat? To není divadýlko, tati, jde tu o lidské životy. Chceš mi tu snad říct, ty usmrkanče, že jsem vrah, nebo co? To jsem neřekl. Ale ano, řekl. Neřekl. Prosím tě, uklidni se. Nikdo neříká, že jsi vrah, Federico. Ty buď ticha. Jak si přeješ? A ty odejdi. Cože? Slyšel jsi mě? Nikoho tu momentálně nezastupuješ. Ivo tu nyní zastupuje mě. No, tak tedy odejdi ty, prosím. Zbláznil jsi se, jak se opovažuješ poslat babičku pryč? Počkej, to je nehoráznost. Chvilku, Ivo, ne, počkej, ne. Chvilku. Federico má pravdu. Buď tady zůstane majitel akcií, nebo jeho zástupce. Oba ne. To je přeci hloupost. No, to je jediná rozumná věta, kterou Damian dnes... Tady není rozumného nic. Použít vadný materiál na stavbu je čiré bláznovství. Co tedy chceš, mami? Chceš vidět krach naší firmy? Tohle to chceš? Mm.
řekni mi jednu věc. To se nemůžeš oblékat jako člověk? Řekněte mi jednu věc. Jak se oblékají lidé? Takhle. Víš? Vy jste teda člověk? Jste člověk? Ale já znám spoustu lidí, kteří se oblékají jako já. Nemají tolik peněz, aby si mohli koupit to, co vy. Ty jsi strašně drzá. A vy jste strašně nafoukaná, hrozně. Neurážej mě, nebo co? Milagros, volá tě babička. Trhněte si nohou. Mám jednu prosbu, Ivo. Požádej svoji babičku, aby tu hroznou holku konečně vyhodila. Je neuvěřitelně hrubá. Ta včerejší přehlídka byla senzační. No to byla, ale měla jsem hrozný strach. Božská byla, myslím, že jsme byli dokonalé. Čím jsi se líbila, Viktorie? A ty si myslíš, že jsem měla úspěch? Já nevím. Vicky, ta červená ti moc slušela. Vám to taky slušelo. A jak nám potom všichni tleskali. Pro mě to byl ohromně silný zážitek. Ano, bylo to vlastně senzační. Doufám, že to spolu co nejdříve zopakujeme. Budeme všechny zase chytit. Počkejte, vždyť jsme vystupovali poprvé. Třeba se příště budeme ne, zase bavit. Ne, já mít jen si na to se máme nějakou zkušenost, už to nebude poprvé, co? To rádio. Zesílím to. A tak jako obvykle, tu přede mnou sedí upijený muž s pseudonymem pan Záhadný, který zpívá a hraje na piano zcela jedinečnou píseň pro Viktorie di Carlo. Bože, už je to tady zase. Kdo může být ten ctitel? Od tvého tajného ctitele. Yo te amo, porque estás entre las líneas de mi mano. Porque llegas en el día prometido con palabras que me invitan a soñar. Y te amo porque sabes sonreír con la mirada, porque me haces ver el mapa de la luna. Y no sé si existe el sol cuando no estás. No ne, Vicky, měla bys nějak zjistit, kdo pak je ten tvůj tajný ctitel. Ano, zjistit to a řekni mi to. Můžeš mi prozradit, k čemu by ti to bylo, kdyby si věděla, kdo to je? Jestli ho nebudeš chtít, tak já ho beru. Běžte dál, pane. Děkuji. Ahoj. Chci s tebou mluvit. Ano, proto tě Bernardo přivedl. O co jde? O tebe? Ne, spíš o tebe. Máš něco s Milagros? Přesně o tom jsem chtěl s tebou mluvit. O čem? Byl bych rád, kdybys přestal Milagros obtěžovat. Mili? Mili, jasně, ano, jasně. Obtěžuji snad, říkala ti něco takového. Ne, ale mám o ní zájem, takže... To já taky. A jaký máš zájem? Prosím tě, pan Pablo chce s tebou mluvit. Nemůžeš být tak pošetila a myslet si, že za tebou přijde. Vážně, proč ne? Protože je na vozíku, nevšimla jsi z toho? Nerozčilujte mě, Bernardo, já vím dobře, že může chodit, jasný? Běž za ním, prosím. Milagros, nebuď na něj tak ošklivá. Nechodí, protože k tomu má zřejmě nějaký vážný důvod. Takže vy jste o tom věděl, jenom jste to nikomu neřekl. Prosím tě, já to nevěděl, opravdu nevěděl. Tohle mu vůbec nepomůže. Dobrá. Víte, že mě chtěl svléknout? No, taková věc mě nezajímá. Vás možná ne, ale je to moje tělo, pane, moje tělo. No, ale nakonec se to nepovedlo. Pozor, tak pozor, chci, aby bylo jasné, že nic ani nezačalo. Neříkám, že něco bylo, ale... Jestli s tím souhlasíte, tak si mu tam soukněte na hejvy, ať si vás namaluje i s tím vaším fanfulinkem. Ale já neříkám, abys mu vyhověla, ale abys tam zašla. Už toho mám dost. Podívej, Pablo, nechci se ti do toho míchat. Stalo se cosi, co... Stalo se hodně věcí. Posloucháš mě? Jo, poslouchám tě, jen mluv. Dobrá, chci říct o Milagros, že má pěkné tělo. A za deštivé noci by to s ní mohlo být skvělé, nic víc. Nic, možná nesouhlasíš, ale je to tak. Noc. Mili, není na jednu noc, co? Je na celý život. O ne, Pablo, ty jsi cvok. Mili je pro mě na celý život, to je vše. Ale to nejde. Zbláznil jsi se? Ano. Úplně jsem se do ní zbláznil. Víš? Ne, to nejde.
Proč ne? A, promiňte, povídáte si? Ano. Ano. A o čem? O tobě. No, říkal jsem bratránkovi, že jsem se do tebe zamiloval. Do mě? Ano, do tebe. Je to můj bratranec, jemu nikdy nelžu. Tak moment, ano? Podívej, kotě, nevšimej si toho, je to stejná povídačka, jakou jsem ti říkal, já určitě to nemyslí vážně. A proč ne? No, protože je to můj bratranec. A jsme prostě jedna významná rodina a ty si nenutně říct něco ošklivého. Jo, tak ošklivého. Ano. Tak služka je něco ošklivého? Ne, to jsem neřekl, tak jsem to nemyslel, tak si to neber. Pane. Vy jste se dostal tak vysoko, že nevíte, co se děje pod vámi. Ale dejte si pozor, protože až jednou spadnete, tak se dost natlučete. Tak jsem to nemyslel. Proč se směješ? Úplně tě prokoukla, co? Přestaň se mi hloupě smát a neříkej hlouposti, ano? Prosím tě. Co je hloupého na tom, že mě miluje? No ale to není možné, milá Gros. Už jsi prohrál, běž pryč. Pochop to, že... No prosím tak, tě, Pavlo. Běž pryč. Slyšel jsi? Běž pryč. A ty se nesměj, protože jsem ti přišla říct, že jsem na tebe strašně naštvaná. Dobře. Co si o tom myslíš? O čem? O tom, co jsem řekl. Co jsi řekl? Že tě miluji. Zase mi lžeš. Nemůžeš do mě být zamilovaný. Nelžu ti, milý. Já teď mluvím vážně. To já taky mluvím vážně. I když to nerada říkám, tvůj bratranec měl pravdu. Je to hloupost. Milý, snažím moment, se... Moment, pane. Jestli mi chceš něco říct, tak staň. A hoď ten krám do kouta. Tak pojď. Ano, prosím. Končím s lhaním. Končím s lhaním. Miluju tě. Dej ty ruce pryč, tak tohle radši nedělej, jo? Musím už víc za paní, určitě něco potřebuje. Vaše babička na mě čeká. To je mi jedno. Nechci, aby se zlobila. Cože? Už zase? Sloumáš se mnou jako s hadrákem, kdo to má snést? Dost, nesmíš brát ty řeči Pavla vážně. Tak, abys věděl, vždycky beru Pavla velice vážně. Ví, co chce. Co? Chce mě jako model. To není moje věc. Ale budu mu stát nahá. Ne, to nemůžeš pozovat nahá. Proč ne? Nemůžeš. Když ty tu můžeš chodit skoro nahý, já můžu pozovat jak chci, když jde o umění. Ne tak rychle. Počkej. Sahejte si laskavě na svou stoubenku, pane, a neobtěžujte mě. Poslouchej. Před bratrancem jsem to nechtěl říkat, ale nebylo to proto, že jsi služebná, ale prostě protože nemůžeš být šťastná. Jako žena muže, který nikdy nevychází ven z domu, to jsem ti chtěl říct, sakra. A co má být? Některé ženy si vezmou kriminálníka a jsou šťastné. To je rozdíl, protože... Pablo je na vozíku. Ale je opravdový muž. Opravdový, rozumíte? Rozumím, chci jenom říct, že Pablo není vážně, pro tebe jo? Ten pravý. Spousta chlapů může chodit, ale jsou to padavky a nejsou muži. V tom je totiž ten rozdíl a o Pabla se bát nemusíš. Já se bojím o tebe. Co? Českém znění Ivana Andrlová, Ivan Jiřík, Vladimír Brabec, Hana Maciuchová, Oldřich Vlach, Růžena Merunková, Mahulena Bočanová, Jana Trbohlavová, Olga Želenská, Michal Michálek, Libor Terš, Tomáš Juřička, Vladislav Beneš, Veronika Jeňková, Eva Spoustová, Radovan Vaculík, Daniela Bartáková, Kateřina Lojdová, Gabriela Filipi a další. Překlad Lenka Timarová, zvuk Alexandr Vrbata, produkce Ivana Prejdová, dialogy Pavel Kučera, režie Jana Michajlová. Ve společnosti produkce AS vyrobila CET 21, společnost s ručením omezeným 1999.